Ahoj, děti! Dnes nás čeká strana 37, nadepsaná C7, a začneme prvním cvičením. Začneme číst zadání. Prosím. Přečti? Utvoř otázky a odpovědi, spočítej a napiš. Přečteme první řádek. Vanda má ve váze 16 konvalinek, ale 6 konvalinek jí uvadá. Tak jsme to přečetli, teďka otázka. No, kolik pak vandě ve váze zůstalo kvetoucích, kvetoucích konvalinek? No, tak to vypočítáme. Má jich 16 v té váze. To je tady. Uvada, to znamená, že je budou ubývat. Minus. No a uvadá 6. Takže 16 minus 6. Pojďme se podívat ještě, jak by se to dalo znázornit. 16 minus 6. S názorním to nejdříve obyčejnými kolečky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 a jdeme uvadat. Jedna uvada, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, 16 minus 6 rovná se 10. A teďka na dopočítadle. Místo 16 koleček, 16 políček, uvada, Tady jsem to škrtal, tady těch 6 zakryju a to, co mi tady zůstane, to je ten výsledek, to je těch 10. Takže 16 minus 6 rovná se 10. Takže vandě zůstalo ve váze pouze 10 kvetoucích konvalinek. Tak, to byla ukázka. Výborně. Myslím, že dostačující na to, abyste si přerušili video a vyřešili samostatně. A vy už to máte hotovo. Tak se podíváme na řešení. Tak o té vandě. Výborně, to máme stejně. A teďka Hanka má ve váze 17 konvalinek, ale sedm ji uvadá. Otázka: Kolik má Vanda ve váze potom kvetoucích konvalinek? 17 minus 7 rovná se 10. Takže i ona má potom ve váze 10 kvetoucích konvalinek. Verča má ve váze 18 konvalinek, ale 8 uvadá, tak té kvete ve váze. 18 minus 8 těch uvadlých rovná se zase 10. Tak, takže verček kvete také 10 konvalinek ve váze po nějaké době. Ela má ve váze 19, ale 9 uvada, uvadá, samozřejmě konvalinek, kolik kvetoucích konvalinek tam má. 19 minus 9 rovná se zase 10. Míla má ve váze 20 konvalinek, ale 10 konvalinek jí uvadá, takže zase 20 minus 10 rovná se 10. Takže všem holkám, Jo, možná tohle to může být kluk. E, všem těmhle dětem zůstává ve váze 10 kvetoucích konvalinek. Proč říkám kvetoucích? Protože tady nikde není napsáno, že by třeba Hanka těch 7 konvalinek vyhodila. Jo, Takže pozor na to. Hanka má ve váze pozr pořád stále 17 konvalinek, ale když jich 7 uvadá, tak jich tam kvete už jenom 10, tak 7 by měla asi vyhodit.